Vážení a milí senioři, u příležitosti Mezinárodního dne seniorů oslovujeme ženy i muže v nejlepších letech, protože nyní máme čas konečně, kdy se můžeme věnovat svým zájmům v době, kdy to dříve nešlo. Přispat si či vstát, jak uznáme za vhodné, na chvíli prožívat krásu podzimu, ať z okna nebo z parku, zajít do přírody, podívat se po houbách, no a v hospůdce si odpočinout u toho chladného českého dobrého moku. Čas seniorů je čas na přemýšlení, zabývat se také sám sebou, udržovat si zdraví, pracovat pro sebe a pro druhé. My z televizního vysílání tvsenior.cz vám přejeme, aby se vám vaše činnost dařila a vaše zdraví prospívalo. A těšíme se na vás i v dalších pořadech. Zasílejte nám svoje náměty na reportáže, ať se také ostatní dozví o vašich zajímavých činnostech, neboť se stanou inspirací dalším seniorům.